Vzdělávání průvodců místní krajinou Plzeňského kraje. Tak se jmenuje projekt, který už od loňského roku realizuje Tachovský revis. V minulém týdnu se jeho účastníci vydali do terénu, konkrétně tedy na vycházku po našem městě. Výuka byla tentokrát zaměřena především na historii a kulturu. Obcházíme památky a to s nikým jiným než s paní doktorkou Utníkovou, ředitelkou Muzea Českého lesa, která nám vypráví zajímavosti z historie a kultury právě zdejšího regionu. V době našeho natáčení si průvodci prohlíželi muzeum a také přilehlý kostel svaté Máří Magdalény. Na programu ale měli například také návštěvu zdejšího zámku nebo jízdárny. Do projektu jako takového jsou zapojeny celkem 20 lidí z celého kraje. Jedná se o účastníky například z MKS Planá, MKS Tachov, pak právě z Muzea Českého lesa v Tachově, dále z obce Chanovice a podobně. Ten projekt na podporu vlastně místních průvodců krajinou by měl přispět k rozvoji cestovního ruchu v plzeňském kraji. My si myslíme, že je to potřeba a měli jsme i velký zájem vlastně před vznikem projektu. Byl požadavek z informačních středisek, z regionálních míst, kde se ty turisté pohybují. Jsou to i nadšenci, jsou to členové třeba správy chráněných krajinných oblastí, kteří provádí nebo se chystají provádět lidi v těch místech, kde žijí a kde prostě ty turisty chtějí vítat. Samozřejmě, že terénní výuka je jen jednou ze součástí celého vzdělávacího programu. My se snažíme v tom projektu jednak jim předat informace, ať už formou přímé výuky v učebně, nebo pomocí distančního vzdělávání formou e-learningu. Ale nejdůležitější, co myslím si na tom projektu je, že se setkají se skutečnými příklady provádění v terénu, vyzkoušejí si to sami v podstatě i přípravu vycházky. A samozřejmě na každém je, nakolik ty zkušenosti si bude sám rozvíjet tou vlastní prací, protože tu praxi žádná teorie nenahradí. Už v úvodu zaznělo, že vzdělávání průvodců běží od loňska. Aktuálně se projekt chýlí ke konci, už nyní jsou ohlasy na něj kladné. Ať už taková ta teoretická stránka nebo ta praktická, kde se dneska vlastně nacházíme a ředitelka muzea nám vypráví poměrně nové věci, které myslím si, že pro většinu z nás jsou určitě zajímavé a myslím si, že i dokážeme lidi, kteří použít třeba při nějakých našich průvodcovských aktivitách. Já myslím, že dobrý. Z těch ohlasů a z pocitů a z toho, že tady dobrá parta, si myslím, že ten projekt splnil nejenom ty formální cíle, že se opravdu podařilo i navázat mezi těmi lidmi kontakty, které jim pak přispějou k tomu, že budou dál rozvíjet to, co je baví, třeba i živí, a to, co prospěje rozvoji cestovního ruchu. Předpokládané náklady celého projektu jsou vyčísleny na 1,6 milionu korun. Tuto sumu by měla plně pokrýt získaná dotace. Je to spolufinancováno z Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu. Kromě proškolených průvodců bude dalším výstupem také metodická příručka určená právě pro průvodce. Ta bude po skončení projektu volně přístupná dalším zájemcům. K dispozici bude například na webových stránkách revisu.